Vážení snoubenci, dnešní krásný den by měl být svátkem vaší lásky. Není nic krásnějšího, než když se dva mladí lidé rozhodnou spolu žít. A není nic hezčího, můžete-li si číst ve tvářích, že se máte rádi. Je to vzácná událost. Jedna z nejvzácnějších, které člověk ve svém životě prožívá. Tito lidé uzavírají manželství. A my jsme kolem nich shromážděni jako jejich přátelé a jako ti, kteří jim přejí, aby ta cesta, kterou dnes společně nastupují, znamenala pro ně jenom radost a štěstí. Když se dva lidé berou, není to zcela věcí pouze o něch dvou. Je to i věcí rodin, které se spojují, a je to i věcí přátel, kteří kolem těchto lidí žijí. Vnímáme-li pozorně dnešní, příliš ukvapenou dobu, tím více si musíme uvědomit, že pojem manželství není jen otřepanou frází, ale měli bychom si jej velmi, velmi vážit. Táži se vás, pane ženichu, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Evou Semerádovou. Ano. Děkuji. Táži se také vás, slečno nevěsto, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomným ženichem, panem Petrem Krátkým. Ano. Také děkuji. Vážení novomanželé, protože jste právě splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Přeji vám mnoho spokojenosti, štěstí, radosti, ať se co nejvíce dnů vašeho společného života podobá právě tomu dnešnímu, téměř letnímu a svatebnímu. A nyní vás prosím, abyste si na důkaz své lásky vyměnili snubní prsteny a poté se poprvé jako manželé políbili. To zapomněla pusu. A nyní vás prosím, přistupte nejprve vy a poté vaši svědkové a podepište zápis o uzavření manželství. Já při tomto prvním přípitku bych vám chtěl popřát úplně jednoduše a prostě. Ať všechno to, co v té svatební řeči zaznělo, tak ať se vám vyplní. Je to štěstí. Házej, házej, Pepi. Štěstí!